Zápas se mi nehodnotí vůbec dobře. Chtěli jsme mít úplně jiný vstup do zápasu, než jsme měli. První třetina byla z naší strany špatná, bez pohybu, bez důrazu. Ve druhé třetině, po tom, co jsme dali šťastného góla na 1-2, tak tam si myslím, že jsme se zlepšili, měli jsme tlak. Škoda, že jsme nedali góla do prázdné branky na 2-2, že jsme nevyrovnali. Od té doby jsme se jak nějak tlačili do útoku a i hlava čekala na breaky a my z toho tlaku jsme žádný góly nedali. I hlava z těch protiútoků víceméně to utkání rozhodla, no, takže samozřejmě velký zklamání, prohráváme 0-2, ale zbraní určitě neskládáme a pojedeme si do hlavy pro vítězství. Tak v dnešním zápase si myslím, že jsme předvedli podstatně lepší výkon než v tom včerejším. Nějakým způsobem kluci pochopili, že náš soupeř je z masa a kostí a že je k poražení a dneska už jsme začali hrát trošku tu hru, kterou jsme chtěli hrát i včera, ale měli jsme moc velký respekt. Určitě nezbytečný, protože ten respekt je naprosto zasloužený. Prostě Kladno má skvělý tým, který dokáže být nebezpečný v jakýkoliv situaci. My naštěstí máme za sebou zeď jménem Max a to dodává klukům hroznou sebedůvěru a takový ten potřebný klid k tomu, že on to pochytá a my vepředu něco dáme. Díky tomu je stav 2-0. Víme, že Kladno má obrovskou sílu a víme, že ty domácí zápasy budou hrozně těžký. Teď máme 2 dny na to se připravit a pokusit se pokračovat v té sérii úspěšně.